Tak jsme konečně došli na úpětku. A co se tady dneska děje? Pojďte se s námi podívat. Jedná se o veletrh pracovních příležitostí, je to v podstatě 14. ročník a první podzimní ročník. Cílem je tady v podstatě zorganizovat setkání mezi studenty, potažmo i budoucími absolventy a zaměstnavateli a říci, co zaměstnavatelé vyžadují a co studenti naopak mohou nabídnout. Co očekáváš od dnešního veletrhu? No, myslím, že bych potřebovala zjistit něco ohledně praxi a taky možnosti budoucího zaměstnání. Uvidíme. Zaujala tě tato akce a nestihla si na ní přijít, nezoufej. Na jaře se bude konat 15. ročník. A pokud si chceš i přesto dozvědět víc, nezapomeň se v pondělí podívat na www.neontv.cz.